Většina sportů má svoji meku, zaslíbené místo. Pro surfaře je to Havaj, pro lyžaře Aljaška, pro nás, pro mountainbikery, je tímhle místem Kanada. Vyrazit sem byl vždycky náš sen a ten se nám právě teď plní. Musíme složit ty bajky, že? Dát to všechno dokupy po tom letadle, zkontrolovat, jestli nechybí nějaké šroubky, jestli není něco ohnuté, výplety. Takže ladíme to tady, chystáme, nasadíme řetězy a snad se vydáme dneska na kopec, už trošku to tady okouknout. A jako je to tady crazy. Vousaté stromy, pořád všude cyklostezky, tyjo. Lidi tady jezdí všude na kole, jezdí tady všichni, starí, mladí, děcka. Všichni valí na bajku. Podle mě, co si usmyslíš, to tady můžeš dělat. To je super, ne? Viděli jste tady nasranýho člověka? A to kolo je tady asi nejvíc, no. Jako dopravní prostředek, jako zábava a velký objemový motory. To mě baví. Jo. Takže jelikož my máme trošku s Danem těžší, tak se teďka jdeme podívat prvně do bike parku, jestli jsou tam na nás připravení a jestli to bude OK pro nás, pro oba. Whistler. Největší bike park na světě, který navštíví 250 000 jezdců ročně. Nahoru se dostáváte lanovkou, dolů pak po vybraném trailu. Princip je stejný jako v zimě, akorát místo lyží na kole. A protože jsme tu poprvé, necháme si poradit, co a jak. Čau kluci, tak já vás vítám ve Whistleru. Za mnou Whistler Bike Park, 4 zóny, přes 70 trailů, jednoduchý progres, technický nebo flow. Začínáme zeleným, modrým, černým a potom červeným jako nejtěžší pro lineou. Si to užijte a kdyby něco, tak dejte vědět. Díky moc. I came from the mud, there's dirt on my hands. Strong like a tree, there's roots where I stand. Oh, I've been running from the law. Hope they won't shoot me down soon. Catch me howling at the moon. Tady mraky Čechů. Všichni jezdí na kole. I ty, co přijeli za lyžováním, tak už jezdí na kole. When it rains, it pours.
jelikož je tady vlastně to český zázemí veliký, je tady mraky závodníků českých, tak oni nás tady pěkně protáhnou a ukážou nám místo, na který bychom nenarazili. V 10 000 Whistleru žije totiž víc než 1000 Čechů a Slováků. Většina z nich se sem přistěhovala právě kvůli sportům, jako je snowboarding, lyžování nebo horská kola. A tvoří tak zajímavou a hlavně neobvykle soudržnou komunitu. Možná nejvýraznější z nich je Tomáš Procházka alias Tom Pro, který má o místním bikeparku hodně co vyprávět. Tak já jsem u toho byl, já jsem vyrost v North Vancouveru, tak tam jsem začal jezdit na horském kole v 81 nebo 82. A tady bylo jako hodně cest, tras na kola, ale bike park nebyl. Byl tady kluk, Eric White, a ten podnikal, že bral lidi lanovkou nahoru a pak jeli normálně po těch cestách dolů, kde jezdí nákladáky, ne? No a pak, když se to rozvíjelo, tak Whistler řekl, že oni to chtějí přebrat, poněvadž on neměl prachy na to stavět trasy a to. Tak Whistler to přebral v 98. No a začaly se stavět trasy jako Beeline. To byl první. To bylo úplně první, jo. První, co byla jako dělaná mašinou. No, byl to takový úspěch, že někdo přišel s dobrým nápadem, že by se měla udělat trasa se skokama, ne? Trochu jako BMX. A to bylo rok předtím, než já jsem se tady stal manažerem. Já jsem potom byl manažerem 2001. A jsme stavili A-Line a to byl strašný úspěch, no. My pocházíme ze zimy, ne? My děláme pro ski school a to, ne? Tak my víme, proč zima vydělává prachy. Tak jsme řekli, když je to takhle v zimě, tak to musí být v létě. Že musíš mít školu pro lidi, kde se můžou naučit, jak jezdit na kolech. Musíš mít lehké trasy, aby mohli se bezpečně lidi naučit. Skill centra a všecko. Víš, dobrý učitelé na to. No a pak taky musíš mít ale jako variance. Víš, nemůžeš to všechno mít pro začátečníky a nejenom pro ty jako nejlepší střelce, ne? Musíš to mít pro všechny, no. A tak jsme na to koukli tak a proto jsme to tak stavili a teď tady máš, nevím, přes 200 000 lidí za rok, no. Teorie bylo dost, ale tohle chce zkrátka zažít na vlastní kůži. Tak tohle bylo opous. Tak Whistler je krásné město, ještě krásnějším prostředí, ale hlavně je to taky turistický rezort, takže sehnat ubytování tady ideálně s nějakým bezbariérovým přístupem za solidní peníz. Bylo docela obtížné, tak jsme se rozhodli pro tady ten kemp. Že jsme se nakonec rozhodli, že strávíme 3 týdny tady pěkně v přírodě, užijeme si tu Kanadu se vším všudy, tady se zvířátky v lese. A počasí je dobrý, snad nás ještě podrží. A zase, že nás tady žádný medvěd teda.
Ale Kanada není jenom o ježdění na bajku. Je to hlavně krásná a nedotčená příroda, která dělá tohle místo tak jedinečným. Vydáváme se proto kousek víc do vnitrozemí, kde začínají území původních obyvatel a kde by nás taky měla čekat ta pravá kanadská divočina. No, I can't believe that thing is true. Believe that thing you said. No, I don't care where I'm going to. Ideální způsob, jak trochu zrelaxovat a dočerpat potřebné síly. Před námi je další náročný den. Ráno se vydáváme do Squamish. Tam se potkáme s dalším Čechokanaďanem, kterému nikdo neřekne jinak než Scout. Slíbil nám, že nás protáhne tamními vyhlášenými traily. Čau kluci, co? Tak já vás vezmu na nějaký traily tam nahoru, pořádnou Kanadu. Kámo, ty vole, ta je úzká jako toto. Ale Pahejlovi to lítá hrozně. Myslím, že mu to klapne s tím train gapem. Gap je vlastně překážka přes nějakou díru, nějaký prostor, který člověk musí překonat. V tomto případě to jsou koleje nákladního vlaku, takže odraz je umístěný na jedné skále, dopad na druhé skále a myslím, že to ještě s jednou nohou nikdo neskočil, tak uvidíme. Co to kluci měřili naposled, jak říkali, že by to mělo být nějakých snad 9x2 metry. Hrana, takže déle jak 11 metrů by se tam snad nemělo letět, což mi nepřijde až takový unreal. Samozřejmě to zkoukneme, místní podmínky, jak budou vypadat a uvidíme. Dneska dojde na lámání chleba, protože tenhle legendární gap je něco jako maturita z mountain bikingu. Tady tohle je ono. Kdo ho skočí, může o sobě říct, že umí jezdit na kole. A Marty to o sobě určitě říct může. Tempo je v pohodě, tam párkrát šlápneš, zapumpuješ, odrazíš se, hlavně nešel na brzdy. Jdeme na to.
Kanadský výlet nás nesklamal ani v nejmenším. Skvěle jsme si zajezdili, zažili spoustu zážitků a navíc viděli, jak to tu funguje a jak by to jednou třeba mohlo fungovat i u nás. Nejvíc, co jsem kdy zažil asi. Na závěr bychom rádi poděkovali všem místním za veškerou pomoc, partnerům a všem, kteří se na vzniku filmu podíleli. Díky vám.